tohle to je vánoční pozdrav. My jsme všichni dostali pod stromeček Ježíškovi hezké počasí. Ještě 23. večer nám říkali, že podle meteorologické předpovědi minimálně další dva dny nebude možné se nikam pohybovat a že tlaková níže, která vypadala, že přišla, takže naopak zesílila a bude se vracet. Ale 24. když jsme se ráno zbudili, tak bylo krásné počasí, sluníčko, celkem bez větří, no málo větru. A všichni jsme se začali těšit, že se opravdu poletí a taky chtělo. Takže 24. jsme absolvovali 5-hodinový přelet na 89. stupeň jižní šířky. A šli jsme první jenom nějakých, já nevím, 5 kilometrů, jo, aby se nějak sesadila partička, tým, aby lidi věděli, jak to bude fungovat. A vlastně teďka na ten vánoční čas, na ten vánoční pozdrav, sedím 25. ráno ve stanu, dosnídal jsem, venku je sluníčko, fouká vítr, zhodli jsme se, že to vypadá takových minus 25, minus 30 stupňů, ale vypadá celkem stresitelně, není to nic jako nepříjemného. A chtěl bych dneska pohovořit vlastně o jiným typu setkání lidí, se kterými jsme měli tu čest se tady potkat, protože skutečně skupina lidí, která byla v jiném vlíště, byla úplně uvěřitelná, ale dneska nechci mluvit o všech těch velikých bojácích, kteří prostě překonali různé světové rekordy, ale chci mluvit třeba o vojákovi Martinovi, který ho v Afghánistánu postřelili, že má nehybnou pravou ruku a rozhodl se, že prostě bude fungovat naopak jako motivátor. A vlastně má za sebou dva přechody Antarktidy, má za sebou cestu na severní pol a organizuje velký pochody s lidmi, kteří mají nějaký tělesný postižení. A je neuvěřitelný, je to úžasný chlap. Nebo o druhým vojákovi Tomovi, který si usnídaně vzal čas a jenom řekl, já bych vám chtěl říct, že jsem se teďka vrátil z Mount Vinson a že jsem daroval třetinu svých jater a jednu svoji ledvinu. Já jsem se přihlásil do donátorského programu, abych někomu zachránil život. Řekl jsem jenom, že to nesmí být žádný alkoholik nebo někdo, kdo si to způsobil sám. A tak vlastně žiju s tím, že neznám ani toho, kdo dostal moje játra. A mám základní informace o člověku, který dostal tu moji ledvinu, ale vím, že jsem prostě dvěma lidem zachránil život. A přitom lidský tělo je tak úžasný, že ukázal, že dokáže se zrekonvalescenovat a dát dohromady až do takové míry, že může dělat tak neuvěřitelné věci, jako jsou třeba právě v Antarktidě výstupy na Holmonvin, na nejvyšší vrchol Antarktidy. Takže o takových lidech jsem si říkal, že bych chtěl dneska mluvit, což jsem udělal. A to poslední, co chci zmínit, tak samozřejmě jsme pohromali s Vaškem Pišlou, s kterým jsme se setkali a už putujeme spolu na jižní pol. A taky jsem dostanu s Georgem, Vojtou Peškem, Američanem s českými kořeny. 35 let, Vojto, žiješ v Americe. 35 let, parádně mluví česky, vůbec nezapomněl svůj jazyk. A zjistili jsme, že jeho příbuzní v Čechách občas slyší právě tohleto moje povídání na YouTube a že se to dostane i k jeho manželce tam až do Ameriky. Takže schválně dělám pokus a posílám veliký pozdrav také jeho manželce a jeho příbuzným, protože jsme si včera s Georgem právě na 4. večer jsme si notovali, jaký máme štěstí, jaký máme úžasné manželky, že nám umožní a souhlasí, abychom prostě na Vánoce odjeli do takového ztráceného kousku světa, jako je Antarktida, a že nám to nevyčíte. A že nás nechávají, abychom si tady tuto klukovskou část svýho chlapskýho já mohli prožít úplně naplno. Takže celý to uzavírám tím, že posílám veliký poděkování našim rodinám, našim dětem a našim manželkám a věřím, že to takhle doletí nejenom do Prahy, ale dokonce až do Spojených států, ať už přes český příbuzný, anebo třeba přímo, že konec konců YouTube je pustitelný kdekoliv. Mějte krásný svátky všichni a buďte pohromadě spokojení.